Probudím se v 7 hodin ráno, dám si kafe, dám si drink, oblíknu se a jdu směrem ven. V kvádu si to tak tomu ústavu šlapu, v katích schovanou mám mapu. Vejdu dovnitř, všude zdvojení ksichty, co na mě divně koukaj. Pozdravím aspoň pár známých, co se na židličce houpaj. Potom potkám třídní učitelka, a to ještě není ani přestávka velká. Kde máš omlenku, Michale? U mě než ty máš doma, ale. Neposlouchám jí, mám svoji muziku, tak jí pošlu do píče, jako partu buzíků. Další hodina tělocvik, na týrání jsem si zvyk. Nic vážného se neděje, a místo za chvíli vomeje. Spocenej jsem jako prase, venku oživujou někoho zase. Konečně u konce ten skurvenej den, a já v klidu odcházím ven. Jenomže ujel mi autobus a další už nejede, to už je lepší, když mě auto přejede. Zkusím štěstí a stopuju, a ti kreténi mi nechci zastavit, tak se budu muset na opačnou stranu postavit. Jdu pěšky 4 kilometry, když vidím na zemi, pálí se Petry, kopnu co je v krabičce a zavolám nějaký kundičce. Na mobilu vidím, že nemám signál, tak ho vypnu a jdu prostě dál. Už jsem skoro doma, ale v dálce vidím Roma. Vemu to tady přes uličku, kde čumím, jak lidi jedou na parníčku. Koukají na ně fakt divně, ale nevnímám je, nezajímám je. Už mi zbývá jen pár metrů a jasně se potím v tom svetru. Když už jsem před svým barákem, zjistím, že se musím stavit za tím čurákem. Dlužím mu 1000 a minule vyhrožoval a trochu se obnažoval. Zazvoním na zvonek, ale nikdo není asi doma. Vracím se domů, odemknu byt, v prstech už fakt nemám cit. Rozvalím se na postel a usínám, rodiče už fakt nevnímám. Za hodinu mě zbudí fotr, koukám na něho jak Nick Slaughter. Že prej večeře už je hotová, tak ať ho neseru, a jdu si to vzít. Ještě oči zakálený, na posteli ležím rozválený. Po 5 minutách dojdu konečně ke stolu, sním to a jdu se podívat na televizi, jakouže vlastně zažíváme to krizi. Zavolám kámošovi, co se to děje, a venku vidím, jak strašně leje. Dneska už nikam nejdu, kvůli tomu počasí, nemůžu navštívit ani strejdu. Zapnu si plejáka a čumím, jak si tam nějaký debil honí čuráka. Po 2 hodinách hraní, bere mě fakt těžký sraní. Vypnu tu kravinu ovladačem, který funguje co 1 hodinu. Najednou upadám do komatu, hlavě mi třeští, jak vracím automatu. To snad nejde vydržet, to už je fakt na mě moc. Tímto se s váma MC Michal loučí a bude doufat, že tak divně neskončí. Tohle prostě musíte poslouchat až do konce. Tohle je příběh, který se vážně stal.